trápení. Když už to bylo nesnesitelné, jednou k večeru v listopadu, a já pobíhal po úzkém koberci ve svém pokoji jak po závodní dráze, znovu jsem se obrátil, zděšen pohledem na osvětlenou ulici, a v hloubce pokoje, na dně zrcadla, jsem přece jen opět nalezl nový cíl, aby křikl jsem, jen abych slyšel křik, na něž sice nic neodpovídá, a jemuž také nic neubírá sílu, který tedy stoupá vzhůru, bez protiváhy a nemůže přestat. Ani když zmlkne, tu se přímo ve zdi otevřely dveře velmi spěšně, neboť bylo přece třeba spěchat. A dokonce i koně u vozu byly nadláždění se dřepěly, jak zdivočelí koně v bitvě, což byly vydanými na pospas. Jako malé strašidlo vyrazilo z docela temné chodby, kde ještě nesvítila lampa, nějaké dítě, a na špičkách zůstalo stát na trámu podlahy, který se neznatelně houpal. I hned, oslepeno ze šedřeným pokojem, chtělo rychle skrýt tvář do dlaní. Upokojilo se však ze nadání, jakmile pohlédlo k potlu, za jehož křídlem se vzkypělý opar po uličním osvětlení konečně uložil pod ten lak. Pravým loktem se opíjalo o stěnu, před otevřenými dveřmi, průvanem zvenčí si nechal ovývat kotníky nohou a krk i spánek. Krátce jsem na ně pohlédl, pak jsem řekl, dobrý den, a ze zástěny u kamen jsem sundal kabát, neboť jsem tu nechtěl stát tak polonahý. Chvilku jsem nechal ústa pootevřená, aby ze mne ústy vyšlo rozčilení. Měl jsem na jazyku hořko, časy se mi chvěli v obličeji. Zkrátka nechybělo nic, než zrovna tahle návštěva, již jsem ovšem čekal. Dítě pořád stálo u stěny na stejném místě. Přitisklo pravou ruku na zeď a s planoucími tvářemi třelo o ní špičky prstů, nemohouc se nabažit toho, jak hrubá je ta bílá stěna. Řekl jsem, doopravdy chcete ke mně? Není to omyl? Nic snažšího nezmílit se v tomhle velikém domě. Jmenuji se ten a ten, bydlím ve třetím patře. Jsem to tedy já, koho chcete navštívit? Klid, klid, řekl dítě přes rameno. Všechno je v pořádku. Tak pojďte dál, rád bych zavřel. Dobře jsem zavřelo, nenaváhejte se. Buďte úplně klidný. Nemluvte o námaze. Však na této chodbě bydlí spousta lidí. Jsou to ovšem všechno mý známí. Většina z nich se teď vrací ze zaměstnání. Jak uslyší někde v pokoji hlasy, myslí si jednoduše, že mají právo otevřít a podívat se, co se děje. Tak už to chodí. Ti lidé mají za sebou celodenní práci. Komu pak by se podřizovali ve chvíli dočasné večerní svobody? Však to ostatně víte samo. Dovolte, abych ty dveře zavřel. Ale co pak je? Co se děje? Pro mě za mě si může přijít celý dům. Potom říkám vám rovnou, zavřelo se. Co pak si myslíte, že jen vy dovedete zavřít dveře? Dokonce jsem i zamkl. Tak je to v pořádku. Nic víc nechci. Zamykat se ani nemuselo. A teď si udělejte pohodlí, když už jste tu. Jste můj host. Ve všem mi důvěřujte. Jen se nebojte a ubelepte se tu. Nebudu vás nutit k odchodu, ani abyste zůstali. Co pak to vůbec musím říkat? Znáte mě tak špatně? Ne, opravdu jste to nemusel říkat. Ba ani jste to neměl říkat. Jsem dítě. Nač se jenom takové caviky? Tak zlé to není. Ovšem, dítě, ale tak malé zas nejste. Jste už docela velké. Kdybyste bylo dívka, nesmělo byste se tak beze všeho se mnou zamknout v pokoji. S tím se starost dělat nemusíte. Chtělo jsem jen říct, to, že vás tak dobře znám, mě pramálo chrání. Jen vám to ušetří námahu, abyste mi něco nalhávali. Ale vy mi přesto děláte poklony. Nechte toho, říkám vám, nechte toho. Mimo to, vás neznám všude a v každou dobu. Natož při tomto osvětlení. Bylo by mnohem lepší, kdybyste rozsvítil. Raději ne. V každém případě si budu pamatovat, že jste mi už vyhrožoval. Cože?
Já, že vám vyhrožoval, ale prosím vás, já jsem tak rád, že tu konečně jste. Říkám konečně, poněvadž je tak pozdě. Nechápu, proč se přišlo tak pozdě. Je možné, že jsem s radostí mluvil 8:55 a vy, že jste to právě tak pochopilo. Já vám 100krát přiznávám, že jsem tak mluvil a vyhrožoval jsem vám vším, co chcete. Jen žádné hádky, pro Boha. Ale jak vás to mohlo napadnout? Jak jste mě mohlo tak urazit? Proč mi chcete vším mocí porazit tuhle malou chviličku své přítomnosti? Cizí člověk by mi spíše vyšel vstříc než vy. To si myslím. To nebylo od vás nic moudrého. Tak blízko, kam by vám už mohl vyjít vstříc cizí člověk, jsem vám já už od přirozenosti. Vy to také víte, tak načli stezky. Řekněte, že chcete hrát komedii a já okamžitě půjdu. Tak, i tohle si mi troufáte povědět. Jste trochu příliš smělé. Konečně jste přece jen bez mé pokoji. Jako blázen se třete prsty o mou stěnu. Můj pokoj má stěna. A kromě toho je to, co říkáte, směšné, ne pouze drzé. Říkáte, že vás vaše přirozenost nutí mluvit se mnou tímto způsobem. Opravdu? Vaše přirozenost vás nutí? To je hezké od vaší přirozenosti. Vaše přirozenost je má přirozenost. A jestliže já se k vám od přirozenosti chovám přívětivě, nesmíte se ani vy chovat jinak. Je tohle přívětivé? Mluvím o tom předtím. Víte, jaké já budu později? Ne, nic nevím. A přistoupil jsem k nočnímu stolku a zapálil na něm svíčku. Neměl jsem tehdy v pokoji ani plyn, ani elektrické světlo. Seděl jsem pak ještě chvíli u stolu, až i to mě unavilo. Oblékl jsem si sprchník, vzal klobouk z pohovky a spoukl svíčku. Vycházeje ven, zakopl jsem o nohu židle. Na schodech jsem potkal nájemníka z téhož poschodí. Zase už jdete pryč, vilumpe? Zeptal se, spočívaje na nohou na rozkručených přes dva schody. Co mám dělat? Řekl jsem. Teď jsem měl v pokoji strašidlo. Říkáte to tak mrzutě, jako kdybyste byl našel v polévce vlas? Žertujete, ale vězte, že strašidlo je strašidlo. Velmi správně. Ale co když člověk vůbec na strašidla nevěří? Což pak si myslíte, že já věřím na strašidla? Co mi to však pomůže, že nevěří? Velice prosté. Nemusíte se už zkrátka bát, když vám strašidlo doopravdy přijde. No, ano, jenže je to přece vedlejší strach. Ten pravý strach je strach z příčiny zjevení. A tento strach zůstává. Toho mám v sobě víc než dost. Toho nervozitou jsem začal prohledávat všechny kapsy. Když jste ale neměl strach přímo z toho zjevení, mohl jste se ho přece klidně zeptat na jeho příčinu. Zřejmě jste ještě nikdy nemluvil se strašidly. Z nich nikdy nedostanete kloudné vysvětlení. Není s nimi řeč. Ale strašidla jako by měla o své existenci větší pochybnosti než my. Což ostatně při jejich vědkosti není žádný div. Já jsem však slyšel, že se dají vykrmit. To jste dobře spraven, ale kdo to bude dělat? A proč ne? Když je to ku příkladu ženské strašidlo, řekl a vyšvihl se na hořejší schod. Ach tak, řekl jsem, ale ani pak to za to nestojí. Zpamatoval jsem se. Můj známý byl už tak vysoko, že se musel sklonit pod klenbou schodiště, aby na mě viděl. Ale přesto, zvolal jsem, jestli mi tam nahoře vezmete mé strašidlo, je mezi námi konec, navždy. Ale to byl jen žert. Řekl a stáhl hlavu zpátky. Tak dobře, řekl jsem a mohl jsem se teď vlastně jít v klidu projít. Ale když jsem se cítil tolik opuštěný, šel jsem raději nahoru a uložil se ke spadní.